Ahoj, děti, podíváme se na kapitolu Sčítání 9, plus Odčítání 11, minus, strana 6, cvičení 1. Přečteme si zadání, vypočítejte. No tak, když máme počítat, budeme počítat. První příklad: 9 metrů plus 7 metrů já si to ještě 9 plus 7 nepamatuji z hlavy, tak já použiju rozklad. Takže ze sedmičky do deseti. 9 plus 1 do 10 a sedmičku rozložím na 1 plus 6. Takže počítám 9 plus 1 je 10 plus 6 je 16, ale pozor, sčítám metry, musím napsat metru. 9 metrů plus 7 metrů rovná se 16 metrů. Druhý příklad. 11 metrů minus 7 metrů. To si taky ještě nepamatuji z hlavy. Takže znova použiji rozklad. Takže tady zase 11, abych se dostal na desítku, tak musím odečíst jednu ze sedmi a potom mi tady zbyde ještě dalších 6 na odečtení. Takže 11 minus 1 je 10 minus 6 rovná se 4, ale počítám s metry. 11 metrů minus 7 metrů rovná se 4 metry. Ale teď jsem vypočítal dva příklady. A u obou příkladů. Jsem použil stejný rozklad. Jednou jsem ten rozklad přičetl, jednou jsem ten rozklad odečetl, ale je to stejný rozklad. Já se na to ještě jednou podívám. Takže počítal jsem příklady 9, 9 plus 7 a ještě 11 minus 7. Tak, najdu si devítku. A tady jsem počítal 9 plus 7, takže postupuji doprava, přidávám a potom si najdu 11. A tady jsem odčítal minus 7, takže ubírám, postupuji doleva. Tady je desítka. A jo, dikt to je fakt. Já se k desítce tady přiblížím plus 1 a tady zase minus 1. Čili já vlastně použí stejný rozklad. 9 plus 1, 11 minus 1, to jsem se dostal na ty desítky. A nyní tu sedmičku rozložím na 1 a 6 a tady to postupně přičtu a tady to postupně odečtu. Takže 9 plus 1 je 10 plus 6 je 16 a tady ten stejný je rozklad postupně odečtu. 11 minus 1 minus 6 rovná se 4. To je zajímavé, takže přátelé, kdo umíte dobře rozkládat čísla, nepoužijete to jenom jednou, ale můžete to použít víckrát, kde se to zrovna hodí. Naučte se rozkládat, bude to dobré.